Čeká nás losování dalšího základního kola Elm Beach Junior Cupu 2017. Turnaje je v kategorii U9, tedy pro kluky a holky narozené 1. ledna 2008 a mladší. Turnaje, který se bude hrát 12. února odpoledne v Praze, v Ládví, v Beach Aréně. No a Lucka Malkusová z marketingového oddělení společnosti E.ON se postará o to nasazení tedy opět do těch dvou základních čtyřčlenných skupin. Lucko, začni. První tým do skupiny A vylosujeme. Tak, první tým je SK Bosnia Online EU Teplice. No a otevřeme i skupinu B. Slovan Bohnice. Vracíme se do Ačka, druhý tým v Ačku. AFK Union Žižkov. A druhý tým ve skupině B v pražském turnaji. FK Týnec nad Sázavou. Polovina je za námi, takže jdeme opět do A a třetí tým. FK Baník Sokolov. A třetí tým do skupiny B nalosujeme. Slovan Vysehrad. A máme vlastně poslední tým do Ačka, nás čeká. SC Xaverov. A poslední tým do Bčka musel zbýt v poháru. A tím je FK Dukla Praha. Máme hotovo. Vylosovaný odpolední pražský turnaj. Kluci, holky, trenéři a všichni fanoušci beach fotbalu, těšíme se na vás.